Zdraví vás Synchr a je to ze StarCraft 2 a u mapy Squadron TD a je to se mnou MC Satanik. Hnusný počasí. A Leon. Starec. A my vás provedeme touto mapou Squadron Tower Defense, sice nám to asi moc nebude, ale to vůbec nevadí, protože jsme úplný nuby. Já jsem to dřív hrál hodně, ale pak vydal nějaké reworky, jednotky, které jsem používal, byly úplně na hovno. No a tak jsem to přestal hrát, protože se mi nechtělo to prostě se učit znova doslova. Tento sedí mě nakreslený, podívejte, jak má roztáhlý nohy. Ve prostředku má kosočtverec. A vypadá to, jak když nosí korzet a jeho hlava, to je opravdu zvláštní. Třeba to není Protoss. No. Třeba si Kerrigenová hraje na Protoss. Třeba to je Prsotoss. Však říkám, Kerrigenos. Co zas? Kunda sem, kunda tam a už to jede tady. To je neříkal s náhodou v jednom z videí, že se na to dívají dvouletí děti, že nemáme mluvit prostě. No, já nevím, člověče, já si tím úplně nejsem jistý, kdo mě sleduje, nemám to v statistikách úplně řečený, ale když tak budete muset si zaspávat uši, no, při našem skvělém pořadu StarCraft 2. To je hlavně, kdyby hrál lolko se mnou, ty vole. Vždycky, Leone, přestaň už pak krásný killy, tyhle. A nejen tak. A je hůř. Princi tě taky vyžíral. Jo, jenom že on je dotaž. No, myslím si, že tenhle ten způsob dokreslení toho Protosse není až tak úplně dobrý, ale... Třeba to je hybrid mezi Protossem a Kerrigenovou. Někdo se bojí používat ty tmavý jak bych to řekl, stíny hodně, má tam málo stínů a není poznat pomalu co je co, jo. Teď nevím, jestli ta hlava je spojená s... málo stínů, málo temnoty, je to hnus. Jo. Jo, Leon je Darkness, já jsem Satan, tak to musí být dobrý kombo. Ježiši, ty vole. Takže level, ježiši, nějaký nastavení do prdele, tak to jsem hajzlu random, si můžu dát jenom. Já jsem úplně level 1, takže můžu jít random. Veterán. A já tady něco volím. Aha. Veterán můžu jít jenom. A co já tady mám jako dělat? Co tady mám napsat? Nevím. Jo, start. Dobrý. Odstartoval jsem to. Aky tyhle. Leone, dej tam pak start. OK. Restart. A dáma. Nope. Tak a jedem. To se o to tady se vůbec jedná. Máme 50 tisíc. Stavíš prostě jednotky. Okay. Prostě stavíš jednotky a ty defujou. Jo a všechny koukám tady jenom střílej, jo? Rangeri koukám sami. Aha. Aha, a co když budu investovat do minerálu? No. Můžeš taky, no. Takže já přemýšlím, co bych si mohl udělat a nakonec zůstanu asi u Spriteu. Dám si jednoho Spritea. Chlazenýho. Tak, a posílejte ty jednotky za Vespingas v těch kasárnách. Zerglingy dva na začátek nebo jednoho mariňáka, ono to vyjde na stejno. Protože klikněte na ty svý baraxy a pošlete jednotky. Jo, no, už to vidím, už to posílám. Insufficient Vespingas. Klikni na ty kasárny a pošli jednotky. Jo, pošli jednotky. Máš tam 4 stavby, no. No. Co je brácha? Ty ona to nedá. Hůž. Ta ženská to nedá, ta potvora. Jo, dá nebo nedá? Pavle, vod je. Hůž, Pavle. Ne, brácha tady potravuje. Chudák, brácha člověče, ty jsi terorista na něj. Terorista? Já? Tak. Increase whisper production, upgrade refinery. Hru. Ale na minerály se tady nedá nic upgradeovat, že jo? Nevím. Za minerály upgradeuješ si tu income z toho Vespingasu, no. Jo. A když si klikneš na jednotku, tak si taky můžeš upgradenout. Ano. A k čemu jsou ty entity? Bojujou meal range. Tak, máma tě volá, hoš. Tak. Dobrý, už je pryč.
Se vždycky vtrhne, když natáčím. Protože má na to čich. Má, no. Jako natáčí, nebo když natáčí někdo jiný. Neboj se. Já mám pochopení. Aha. Ale já to zatím dělám. Ale ty máš sataniku jinou rasu než já mám, mám jenom to první. Ale jinou, taky, já mám taky prestiž 3 tady, což je hodně vysoký level. Tak jo. Aha, docela dost máš, nejdřív prestiž 1, nevím přesně kolik levelů, ale teďko mám prestiž 3 a 34. level. Aha. Já si zlepším ve Spin Gas Production. To mě ještě ne, protože bugger. Ale tady ten builder je hrozně drahý. Jo, nepovídej. Ten můj no, tak moje základní jednotka stojí 32. Kde ty seš, synchře? Ty seš vedle mě. Jo, ty máš tohohle z toho, ty máš docela levný jednotky. A ty Leone, upgradeuj si ty zerglingy, nebo dělej i nějaký jiný jednotky. Jich nestav zase tolik. Já na nic jiného nemám. No, no. Ani že už těžíš za to, za dva ty a větší rychlosti. A nic no. Aha, rafinéry, production pod 30%, aha. Se taky už zvýším ten. Tyjo, ještě to dávám, takže to zvýším teď ještě. Já to dám v pohodě. Ale Leone. Leone. Víš co, Leone, sakra. Ty jsi postavil hrozně moc těch slabých jednotek. Já mám tady tři a dávám to. My máme ještě navíc nějaký štíty, jo, ty to přežili. Ne, to je pasivka mech jednotek. Aha, to jsou bastardi. Upgrade. Že jo? To jsou teda parchanti. Zabili Kennyho totiž. Já musím mám jenom zerglingy, no. Nestav ty zerglingy, Leone, furt. Jo, dobrý. Jo, Aberration, to je hrozný borec, ty vole. Toho si vyupgradeuj. Potom. Kolik to stojí, kurva? Hody. No nic moc, jakože, hele. Aberration, Bisher. Možná si myslíš, že to nestojí. Mariňáci, tyjo, ty docela vysekali ty zrnudy. No však jo, protože to jsou mariňáci, že jo. Ale Aberration to dává docela, no. Ta moje jednotka prostě jenom tady jediná, mrsk, one hit, všechno prostě. Mhm, jasný. Fuck it. Já na ně posílám zerklingy. Dobrý, tohle z toho buildera naštěstí nezměnili, oni změnili toho, kterýho jsem hrával kdysi jo, před. Oni změnili toho elemental buildera, nebo musíme jak. Vyhrát, to je jasný, to je náš jasný cíl. Aha. Tady kam mrsky, teď vymlátíme všichni. Mě to sakra hoří. Protože ti prošli, tak máš zpomalený income. Hele, čemu je ten adec plus 1 ve spin per each tick? Co? To je prostě upgrade na income. Na jo, income jo, jo, na gasu. Aha. Tak, já udělám tohle sto a... A z čeho získávám minerály, mi řekni ještě. Že já udělám jednu rejtina. Minerály z každý wavky získáváš nějaký minerál. Sakra. Čím víc jich zabiješ, tím víc máš minerálů. No a nezabiju nikoho. Já synchraková armáda. Each tick, už mám zlepšený ve spin gas. No, já mám na dvojce. Jaká armáda? To máš jich tam docela dost, já tam mám 4 vojáky. Jenom, že nejsou zase moc silní. Ty mi jo, docela. Ale jo, dávaj to, tak asi jo. Tak já mám už dva vylepšený, že jo? Já ne. Já spíš teď jedu ve spin gas. Ale tohle je jediná mapa, na který vidím, že overlordi dávají damage. Ale už mám to, production maximálně, musím si upgradeovat supply depot. Já mám 6 z 10 furt. Takže já udělám nějaké vylepšení a udělám si Guardiana. Support unit, tak to postavím tady jsem takto dozadu, tohodle. A pošlu tohodle a v dalším kole si upgradenu. Ten Guardian má 750 života, ty vole, ten je daleko silnější. Mhm. Však moje nejsilnější jednotka stojí 300 minerálů a jmenuje se Matriarch. Jo, moje nejsilnější jednotka, kterou můžu postavit jako basic, pak jde ještě upgradeovat. Jo. To je bastard jednotka, ty vole, Thor tam, jo, to je naše základna. Jo. Aha, chápu, no. Tak tady to je docela dobrá hra, to mě docela baví. No, není to špatný. Myslím, že to by se mohli taky občas zahrát.
Můžem, no. Vůbec to není špatný, já to neumím. Nebo já to přijdeš. Nehraješ poprvý, Sinchr to už hrál, ne? Předtím. Ne. Ne? Ale tak, protože má jinýho hrdinu než já, jo, já mohl jenom random, že jo, vlastně. Mohl si random v podstatě, no. Ale dobře jim ubírá Leon docela. Jenom prostě nezabije, no. Tak pojď, upgradeujeme kapacitu. Tak, a zvýšíme si... Já už to upgradeuju. Už upgradeuju na další plyn. OK. Skvělý, mám další 4 pětky, takže udělám dalšího Infested Marina. No. Teďka nemůžu stejně nic upgradenout, takže upgradenu. Infested Marine! Ranger. A teďka... Infested Marine. Tak jaký, kde je income? Kde zjistíme, kde, jaký máme income? Nevím. Už to vidím. Income má Sinchr největší. Income máš 18 a 13, no. Ale gas, lomeno minerálu, tu máš taky nejvíc, já jsem druhej tady v týmu. Dobrý, tyjo, to se mi daří docela. Daří, no, protože ty jedeš hodně do inkamu. Jak tak koukám. No to teda jedu, no, a docela se mi daří jako, ty ziloty jsem docela pokosil, no. Docela... Hmm, tak mě zabili jenom dvě slabé jednotky, které tam mám na tank. No to je dobrý. Ale zase ziloti pokosili Leona. Chudák Leon. No, se naučí. Čak ten Blood Tournament mu docela šel ve Warcraftu a to hrál asi po čtvrtý. A oni ty zerglingové chodí s těma wavekama, jo? Jakoby ty co pošli. Aha, jo. Proti ním to chodí, ne proti ano, ním. Ano, ale Blood Tournament není tohle. Tady ne, nevím ani co to je stří... Je za jednotku pomalu. Vole. Tak udělám si dalšího Sprite'a. Sprite je dobrý pití, no, tak proto tady tak, ale nic moc dymič to nemá zase ten Sprite. Chci vylepšit ty jednotky nejdřív, ne? Vylepším, ale nemám vždycky dostatek peněz, proto mám takový income, protože... Jo, ty už jedeš za 5 gasu, já jedu za 4. Ty už mám 20 income, podívej. 26. Hele, teď jedu v obr Reapři, ty vole. Čiže jsem si upgradenul další tanky jednotku. No, tyjo, tank jednotky jsou mrtvý, já jsem hryzu. Ne, nejsem dobrý. Dobrý, máš hodně damagerů tam vzadu. Jo no. Já už jsem hotovej. Jdu zase, já už jdu dalších Vesping Guysa. Čekej, co on to má? Má produktora, jo, ten spawnuje jednotky, to vypadá. Ježi, tady udali spoustu nových jednotek zase. Nebo některý aspoň. No. Takže bych měl na Perzervera. Nemám na perverzák, jo? Aha, per server. Tak. Ještě udělám dva. Enty, vlastně ne, nemůžu. Jo, tohohle pošlu, tyjo, plus 4 inkam. A ještě je to tankbuster, takže dává, prostě čím víckrát hitne do někoho, tak tím mu větší dává damage. Synchre, neposledně ty roučety tam jsou hrozně brzo a vychcípají, jsou rychlejší než normální jednotky. Počkej, jak víš, že jsem teď něco poslal? Vidím to tam dole. Jo. Víš co, tady dole to vidíš, co kdo posílá z našeho týmu. A... Nevadí, já na to kaštu, já jenom mě jde o inkám. Tak teď je to zatím jedno, viď? V začátku. Já tohle podělám, asi tohle chcípnu teďko. Já v pohodě. Ty mě rozsekal jak prase, teďko můžu muset investovat do toho. Do armády, no. Ty vole, jak tohle to mám sem dát? Udělat víc tanků, ty toho prošlo jak prase. No dobrý, no tak ještě tady budou se mnou 3 archoni. Neboj, ale příště už budu investovat do toho. Ale dobrý, no tak jsme tu dva. Juří blin. No, protože ti prošli, tak máš zpomalený income. Aha. Jenom animace toho, že... No, jak dlouho to budu mít zpomalený? Chvilku. Dokud ti je prostě nezabijem. Tak nějak to vidím. Já věřím, že ty to zabiješ. No, však dobrý. Ty máš na vlasence. Tak dokud nezabiju toho mýho Encorera, tak to je v pohodě. Tak. 214 goldíků. Takže udělám ještě další tanky dva. A je to cajt, už mám dva tanky. Ty vole. Inka už mám 43. Gaza minus 125. Jednotky, ty vole, tady.
Už to lítá, už to lítá. Tak, maraudry. Už posílám za 120 gasů. Jednoho, no. Jasně, chce si taky přeští, co ti dává víc inkamu? Dostal Immortala. Jak víc inkamu? Já nevím, tak třeba Roach ti dává totiž stejně jako Mariňák, až na to, že Mariňák má jiný typ damage třeba, že jo? Úrňák. Ale dobrý, zabiju ho. To vypadá toho bosse. No jo, zabiju, dobrý. Já ho taky zabiju. Já docela jakože jsem měl problém, protože to byl tanky jednotky, ale dal jsem ho. Ale ono jí to prošlo, kurňa. A tady typko je taky, a ten má málo životu, ten jeden. Já mám všechny jednotky, čum, 4 infestety. To to dáme jak nic. No ta moje, ta lítající jednotka moje dává 8 až 16 damage. Je, ale zase to střílí 8 damage. Ale střílí to hrozně rychle. Třeba ten můj ten, High Templar, ten dává 68 až 84. Jo. Ty dva dáme jak nic, ten jeden k nám ani nedojde. Ten jeden ne, no. A ten druhej. Ten bude bolest trošičku už. Ha, paráda. Dobrý, got it. Jak nic? 145 mám, to je furt málo. No nic, no tak upgrade. Insufficient Vesping Gash. Insufficient Vesping Gash. Tak já už zase upgradeu produkci toho gasu. Aha. Tak snad to mi to teď neprojde, no. Jsem investoval zase do inkamu. No, teď si nechal nějaký prach, abych mohl příští kolo postavit preservera. Na 176. A udělám si upgrade na supply depot zase. Insufficient SP gas. Tak doufám, že mi to teď kvůli tomu neprojde, že jsem nepostavil žádnou jednotku. No, to já taky. Jsem teďka upgradenul trochu jinka. Už jste prohráli? Neprohráli. Náhodou. Náhodou to docela jde, ale vypadá to, že jo, teďka dobrý. Projdou. Mně ne. Já jsem v cajku. Ale jen tak tak. Tak ne? Já to dám? Jo. Jo, přežil dva, jeden. Dobrý, no jenom že... no, je tu lehce armáda. Jej, ale dobrý, jsme tu tři. A mě poslal jednou mutáče. Dobrý, mám 200, to možná postavím. On nepostavím asi matriarcha. Ale uvidím. Hmm. Nám toho moc Rouče neprošlo. Jsem poslal dalšího. 289 mám, takže postavím preservera. Já si vylepším Thunderbird. Tak, tady jsem ho postavil takto dopředu, protože nemá velký range. Mutáči do bošlu. Nebo máte šipku, tyjo, za chvíli. Tak. Jestli to stihne. Tak mu táče. Já poslám Maraudery, ty mají hodně velký ten income. Tyjo, income mám 70 hoši, ty vole. Tak dobrý, jo. Jsem poslal dvě jednotky. Hoho, ten preserver jim dává čočku. Ty, já mám splashujícího Thunderbirda, ty krávo. Aha. To se kaj prase. Tak jo. Teďka mi nikdo... No tyjo, mě přežilo jedno tak jak prase. Mě přežilo všechno. Už zase jedu do plynu. Mě to přežilo jako vždycky. Jo, Leone, co ty tam stavíš za ty jednotky? Proč stavíš darklingy? Já nestavím nic, protože nic nemůžu za ní stavět. Tak já udělám ještě jedno Thunderbirda, a nebo vylepším, no tohle už vylepšit nemůžu. Jo, já si vylepším tohle, to dobře, už to já udělám motoršipku na ně pošlu. Tak. Už jsem zkoušel. Aha, no tak to co jsi vysvětluje. Já poslám Maraudry, to dává počkej, největší. Počkej, co jsi zkoušel, poslat motoršipku? Jo, ona toho mnoho nedělá, ona nezneviditelně, jestli přeští, co dělá. A co Siege Tank? Siege Tank, ten dává bonus damage versus proti budovám. Tak jsem mu vzal, no, nedá se jí dělat. Dobré firebat potom posílat, když máš to. To je prostě, víš co myslím. Jo. Tyjo, s tím se vůbec nepadaly ty jednotky. No, už mám taky hotový. Upgrady, že bych? Upgrady? Jo. Kde bereš upgrady? Jo, kde? Z? To je upgrade naší báze. To je upgrade toho Tora. Aha.
Voda. Už jsem myslel, že bych mohl mít upgrade. To jsi myslel špatně. Takže dvě stoličky. Ok, můžu upgrade, jo, můžu upgrade not preserver, a teď to archiv, který má tisíc životů Halbreeda. Prostě. Ale neudělám si Halbreeda, budu upgradeovat rafinérku. Že bych, nevím, jestli to vydrží na dost dlouho, no. Počkám si, ale těch, ty 200 bych měl dát a je to za 10 inkamu. No, nedám, tak nic, no. Aha. Ak jsem poslal víc jednotek, tak jiný. Tak uvidíme. No, immortality tu vychcípaj. Dobře. Do toho mít Thunderbirdi. A tu mám tanky jednotku, jsem si upgradenul pár servera a tu dává 280 až 300 damage. A má to 1000 life, plus ještě 500 shieldů. Takže já už to dal jen tak tak, příště musím investovat už do toho. No taky teďka budu investovat do army. A ty mortalové už kráje docela, no. A jak vylepším tu hlavní budovu? Jo, tady je další budova, můžu poslat pak linky. Mhm. To je potom za víc gasu. Ty málem to prošlo. Garden. Postavíme třeba jo, ty tohoto. Ten je mílý, ok, tak ho taky postavím do předu. Jsem postavil pár senpajů. Senpaj. Teach me, senpaj. Jestli mi nepomůže už tohle, tak nevím. Teach me, senpaj. Ten to. Jeden se nám odpojil, ne? Ne, to byl u nich. Jo. Jsem poslal Firebeta na ně. Ale přátelský income to nám neukazuje, koukám. Ne, neukazuje. Hoho. Nelaj tak. Cože vám to přesně dělá ten Varden? Ultimate Defenders, takže to ultimátní tanky jednotka. OK, to potřebuju docela. Já už ani nevím, co mám dělat. Slíkat se a běhat můžeš. Oni to dávaj... nejlepší, postavil jsem nejlepší jednotku, kterou můžu postavit, asi na to nepomohlo. Tak proto jsi nic nestavil doteď. Ne. Stavil jsem jen, že ty slabé jednotky postýpaly hnedka. Tak jsem šetřil musíš na si, nejlepší. Když si klikneš na tu jednotku, můžeš si ji upgradenout. Na vyšší level. Je to jako když teď evolvuje Pokémon. Nebo tak něco. Ten upgrade stojí 300, ty vole. Takže já udělám... Ne, na Indrazila nemám, takže udělám Halbreeda. To je Miller. Kdybych postavil druhýho perverzra. Ty opak je Herkules, ty. Nebo to udělám takhle. A ještě jednou vylepším tohle. A teďka pošlu tohle. Každou wave musíš něco posílat. Leone, ty posíláš za gas ty jednotky? Jo. V kasárnách, jo, kdy? Čím dražší jednotka, tím větší ti dává income, tak nějak to většinou bývá. Jo, dobrý. Jo, heli, oni ty mě docela páraj. To mě ani ne, mě to všechno jsem. Vytankovali, ty milí, slabý milí. Já to zvládnu v pohodě taky, ale říkám taky jako docela jsem to pocítil. Mhm. Za kolik vůbec těžíš, Leone? Za 5. Já teďka těžím za, tyjo, za kolik? Za 8 těžíš. Za 8 a... Už mám na druhém levelu i speed toho těžení. Synchron za 12 už, ty vole, nebo co se upgradeuje speed. Ne, za 12 prostě, ty vole. Já už upgradeuju speed. Tak Elite Warden. Tak. Už ne, Bloodlorda teďko nepošlu, no to nevím, třeba to stihnu. Ty, že bych poslal... Pošlu jeden mutáž, druhý. Ne, Immortal, on to ne. Počkám si, jestli mě to vyjde na těch 300. Yes, vyšlo mě to, stihl jsem poslat Elite Immortala. Ten stojí 300 gasů. A dává 15 inkamu. A regeneruje se. Thunderbirdi to zvládli. Super. No, jsem taky docela v pohodě. Tak ne, tak jsem to nezvládnul. Upgrade complete. Je to všechno. Je to všechno na tobě. O, super, ty vole. Je to všechno, natankuje ten Elite Warden, jo, je dobře, tohle to už asi nedám, hele.
No, tak to už určitě nedám, když mě padla tanky jednotka. A ta věž by to měla dát, ne? Ona je slabá jak hovado. Tady. Fakt jo. Jo, jako proti tím jednotkám ještě něco udělá, ale... No, neudělá, tak ji ještě oslabili. Cože? No to je úplně na hovno, ta věž. Děláš si prdel! GG! Tak se mějte teda. Tak čus. Zároveň.